Zárek párek, máme tady další den a vrhneme se na ty dvě slíbené věci. První je sklopka a druhá je ten, řekněme, wall spin, ale trošku jinak. Tak, co pořád dokola děláme špatně u sklopky? První věcí je, že ruce jsou, jak kdyby chtěl dát kámošovi přede mnou high five. Stejným způsobem nám jdou i dozadu. To znamená, když potom pokládám ty ruce, pokládáme high five a pořád tímhle způsobem, abych se o ně mohl zapřít a pak stavět most. Pokud nejsem schopen postavit most, nikdy neudělám pěknou sklopku. To znamená, fáze číslo 1 je dostat se pěkně dozadu a mít tam správně položené ruce. Fáze číslo 2 z tohohle si švihnout, zakopnout vlastně těma nohama a snažit se postavit ten most. Jo, takhle, au, jsem se neprotáhl a urvu si záda. To jste neslyšeli. Protáhl jsem se. Dal jsem si rozcvičku stejnou, jak jsme si minule zkoušeli. 5x jsem si vyběhal schody samozřejmě. Tak. Jednička, dvojka dohromady. Ještě jednou. Sedím, připravím ruce na high five. Jdu nazadu, pokládám, zaberu, stavím most. Když se takhle pěkně dostanu do mostu, už potom se snažím jenom z toho švihu držet ruce a tlačí do nich, abych se z nich odrazil a dostal se nahoru. Tlačím! Odrazím. Kdyby vám rodiče doma říkali, proč jim rozbíráte obyvák, řekněte jim, že Kakin říkal, že můžete. Tak. Většina z vás má možná doma nějakou matračku. Pokud ne, a já jsem za svých mladých let používal třeba aspoň peřiny. Já tady mám takový starý z gauče. Tak, tady bych se rád pozastavil a zkusil si ještě normální wall spin s lehce wall flipovým wall spinem. Tak. Ten normální wall spin, nezapomínejte na to, že potřebujeme přes tu spodní ruku se hlavně přetočit, takže nepouštím obě ruce za ráz v momentě, kdy jsou jakoby hlavou dolů, ale tu spodní tam nechávám a přes tu se přetáčím. Druhá věc, zase mít lehce zakloněnou hlavu, ať mě to tam právě netočí do toho frontu. Máme wall spin a teď ho pojďme trošku nakombinovat. Tím, že kdo má roh, tak to může doma zkusit. Šlapu do stěny a jdu zase wall spin. Je to takový možná meziprvek do toho, aby jsme to šli z toho beka. Možná ne, záleží, jak komu to bude vyhovovat. Stoupnu, jak kdybych šel beko vedle stěny. Jsou vytočený tak, že když se otočím doprava, dělám wall spin do své strany. Pohyb začíná v tom, že jdu jako bych šel do beka a do rotace. A už jenom potom přikládám ruce do stěny a soustředím se na to, abych odmotal wall spin. Tak a protože jsem vám samozřejmě zapomněl připomenout, abyste ty videa točili a posílali je, tak vám to připomínám teď. Zkušenější wall spin, anebo variace wall spinu,
v tom backu. Točte, posílejte zase stejně jak předtím na e-mail a to stejný i sklopka. Zase na můj mail, posílejte videa a vyberem ty nejlepší. A zase příště. Čus!